Zápas, který bude rozhodovat o titulu, který bude rozhodovat o tom, který z týmu má blíže. Luis Gustavo a Ener Valencia další. Obecně se nejen ve vztahu k tabulce očekává duel. Ale na druhé straně spěchá vpřed Mesut Özil. Fenerbahce bude chtít trošičku zvýšit intenzitu. Ale řekl bych, že domácí teď minimálně pár minut budou na koni a ten mentální rozdíl bude hodně znát. Dělá dobrou náladu. Mesut Özil se teď zatoulal až do vlastní šestnáctky. Mirko Ezer hraje přes Kima a Fenerbahce zvládnul ten první souboj. Nejsem si jistý, jestli tohle nebylo offside, ale pokračuje se dále. Mesut Özil dokázal trefit v 31. minutě. Vítor Pereira slaví a vypadá to, že to všechno bylo v pořádku. No, myslím, že hráči Fenerbahce by asi měli opustit ten růžek, aby se jim něco nepřihodilo, protože na hrací plochu teď začaly létat předměty od domácích fandů. Ale co je důležitější, je to 1-1. Uvidíme, jestli ještě bude ta branka potvrzena u videa. Tady si asi Irfanca Kafeci obrovskou brankou Galatasaray a s tím, že pak se hosté vysunuli vpřed a snažili se tvořit. No a emoce i nadále pracují. Dokonce i Fernando Muslera se tam vložil do těch hádek. Vertakan Jandaš mu začal bránit v cestě. Určitě se bude nastavovat za ty strkanice. Myslím, že tak 3-4 minutky by se mohlo ještě k tomu, aby získalo slušný výsledek na půdě Galatasaraye. Je stále vysunutý. Tohle se asi nebude úplně zamlouvat. Vytvárá Miha Zajc, tady je Mesut Özil. Klička mu vyšla. Özilova. Mesut Özil. Irfanca Kahveci se stoupne do té nejhlubší pozice s tím, že Berkan Kutlu. Spousta místa pro Mesuta Özila, který hledá své kolegy. Ti dorazili, ale řekněme Van Aanholt, ten míč jinými slovy. Dobrá střela zpoza šestnáctky, tak trošku ve stylu Irfana Canaka pokutového území. Mesut Özil, 80. minuta běží a Vertakan Jandy, řekl bych se vším všudy, nechyběla ani červená karta a emoce ještě asi nějaký čas po zápasu.